Tak pokračovat u další, zase u dalšího pokračování. Metro Exodus, co jsem tam vůbec měl hozenýho? Tohle tu? Už já. Správně všiml, jsem to měl nějak potichu. Nechám v základu. Pokračuje, kam vůbec jdu, jo, s tam tou holčinou. That damsel in distress někam. Turned out to be more than able to stand up for herself. It turns out Gyul is one of the last locals still taking the fight to the bandits, and that's why they came for her. Once we had taken the bandits out, she promised to show me the way into the underground bunker of the communication center. Gyul told me that her mother used to work there, and that the center was still operational for some time after the war had finished, compiling the fallout maps. Nevím, kam s ním mám. Jo, jsem v autě. Tak, evidentně. What? Ne! Jsem si vyběhnu z těch pavouků, jasný. Dávno. To mi se s pavoukama. Tak mám jet? Moment. Kde to jsem? Co mám dělat? Na druhou stranu mapy. Kašle, tyjo. Prce na základu, aha. So, people, I had a radio chat with the boss of that train gang, and I don't even know what to say. For starters, that boss is an honest-to-goodness colonel, and he's not on a journey here, oh no. Bugly pohled. He's been sent here on a mission by the Supreme Command. He was rather vague on this specific, though he says his mission is secret. And if you think this is all there is, you're gravely mistaken. Can you imagine where this colonel is hailing from? Straight from Moscow. It's such a long time since my ass like your ass. But that isn't even all. He's called Walker Walker. Oh, and I'm the boss. Dobře. Munici pak dobrat někde, no do vyrobit mu najít. Ne, nespí, prvně spaní. Zajímavý ho tady nahoru třeba? To ještě jedna auta. Ah, má ještě další batr. Tu je tady za zvuky. Aha. Ups. Chybička se bouděla.
Tak kdo mě to užil? Dobrý, nahoře. Filter, jo. Já mám helmu, požádám. Jo, protože jsem byl vlastně dole, jasný. Na vršek jsem asi nevybral, tak si vám zpátky ještě nahoru. Vyberu ty bedny. Dobrý. Jo, přehodíme nám, jo, tady pozor, opatrně. Počkej, tam to nejde na druhou stranu, ne, někam. Se nepodíval, ne. Je to maximálně spáchat sebevraždu, jo. To už mám vyzkoušený. Tak když rybaří, když naházuje prut, jak tam machá tou mravou ven. To máme milý útok, jo. Rybář, ty vole. Ach jo. Pojď si jdem dál. Pojď sem, pojď sem. Most nevypadá úplně jako bezpečně, stabilně. Sem. Když stopuješ tady. No, tak pojď. Come, I'll show you some things. This dust will be the end of me. Počkej, jo, to je ta. A to oni? Look at my lair here. Didn't have such luxury back in Moscow. Still, a je to ona? This place is too hot. I feel I'm coming down soon, like Stepan. In any case, here's what I learned. See that crane at the dock? There is someone in the cabin. Can't see him that well, but I think he noticed me as soon as I arrived. That seems like a great spot to keep tabs on our base, so you should check it out. Look at that cracked ship now. The largest one, closest to the water. See? Well, it's not cracked, but rather carefully dismantled. I saw trucks carrying cages arrive at that boat. Looks like this is where the bandits keep their prisoners. There's that building over there, past the port. Looks like an air control tower, but I'm not sure. In any case, there should be a lot of equipment there. Something might come in handy. Yep, určitě se tam bude něco hodit. I see you got the maps. You and Demir did a great job there. Už nějaký náboj? Se nevěď. Jak se rád tady dole opak. Ne, to baglí kurňa. Ten pohled je na prd. Když zavřu tu mapu, tak si z nějakého důvodu půl metru vejš. A nevním na cestu. Je po zavření mapy občas vyrostu, tak 30 čísel aspoň.
andando perto dele. Andare, né? No, co to bylo, kurva? Jdeš pryč. To se sedím na prdele o několik. Já se na něho cestu. Do hajzlu. Travný bug. Kde seš? Pojď sem. Auc! Já ti dám tis. Oh! Mrcho jedny. My se hýlou kvačkem, jo. Kudu hoznu. Létající, a co to je? Nesmrtelný, pojďme na něj. Mrtvý. Dadada, jdem tady doleva, počkej, zase nebyl tak dobrý. Projdu? Neprojdu, okej. Okay. Co, v nový stopem, dobře. Možná bych mohl tohle donasadit, ne? Tadá! Se dostanu vnitř. To je jako na dálku je vidět pěkný prd, nějaký rozmrzaný na dálku. Vole, ok, to bylo hodně. Dobrý. Bylo to přesun psa. Jak pokračovat. Nevím, kolik nábyl jsem. Něco mám. Ivo Matrixu. To byla tak ten laser, kam svítí do prdele. To je jako mě zamo, co tam je za odrast, kurně. Ty opice. Já jsem se všel jako nemocná, blůka. Tank je poloprázdný, podrž nabíječka. A co tam nahoře? Asi nic. Sebevražda maximálně tady bude nahoře. Napitel. Něco nahoře zajímavého? Třeba nějaký náboj. Ne.
Co tady vidím? Ne, to je vybraný. Jaký uvád? A co to bylo? Tohle v random běhání po mostě mě dokáže zabít taky, jo. Není hezký. O, ty vole, kam jdeš? No, svítí na mě, proč mi svítí si to tam? No, já jsem nechtěl, Hla. Hla. A, tohle není ideální mapu. Pojďme se. Pojďme ptárku radši. Já jsem nechtěl nabíjet, OK. Počkej. Ale tři je po mně. Tam chci hodit granát nějaký. Chytaj, hop. Hej, pojedu ty vole, už prochází Ameriky. Zbírám nějaký náboje. Já potřebuji. Tak, já to na nic. Musel bych se dohýlovat. Jo, on je. Tam je někde. A, není vidět. Něco zajímavého? Tak jdem pro něj. To by byly trefy, jo. Tak snad to bude něco zajímavého. No. To je zavnitř. Yep. Nějaký dlouhý prst, který jsem dokázal probrat z krsta, ale tady si můžu vyrobit. Dobrý. Probably chasing that protege. I hope they catch her. This is getting ridiculous.
Akorát jsem chtěl ještě úplně odcházet. Někdo po mě střílí a někdo mi troubí v autě, nebo... Ještě tohle doděláme, to je dobrý, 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 dobrý. Došli. Došli, došli. To nevím, to do čeho tohleto za... To nevím, to není čvinu, bych nemusel ani vrát bezbličně. A to... No nic, hotovo. Nejde přejedu, až se odsunu, kurňa. Nalepený zase úplně až na křesle. Sísku a jednou. A, to má ještě jedno patro, a jo. No svítá, počkej, tady bych někde měl mít. Jo, není vidět tady. No, teď je vidět, teď není vidět. Okay. Tak to předělám. Potom střílíš tu dobytku. Já se droblo, není žádný, jo? Dobře, někdo je. Počkej, já se vrátím zpátky, předělám tady ten... Na ten laser normální, když ho to asi jedno. A předělám to na něj. Že bude vidět i normálně, ale bohužel ne. To bylo tady. Zbraně, tady laser, laser, tady tenhle a to je všechno. Počkej, to je všechno tabulátor. A zpátky nahoru, kam to vede? Kam to vede, kam doputujem? To mrma, tady se ještě něco vynechalo. Oj! Odkaď. Nějaká dobrota. A to je všechno, aha. Počkej, tady ještě něco je. Ty bylo, co to bylo? Já jsem se říkal, že opadám dolů. Ne, není, není. Už. What? Moment. Ne, ne, ne. Takový věc si vůbec na mě neskoušej. Hajzl. What? Já dobrý, vlez za to. Kluk, to je pro blbě. A tady se dá svíst, ne? Evidentně nedá, jo dá. Ale já nechci na tu stranu, já jsem zaparkovaný tam. A mám to zaparkovaný dole. Sice k té mi ženě, nebohužel. Možná za okolo se vrátit, ne akorát. Mapy už mám, komunikační středisko fungovaly ještě několik let po válce, tyhle mapy možná zase veškeré. Jo, vrátit se na základnu, jasně.
Říkám, tyjo, ty, tyjo, co blbneš, běž po schodech, neskákej si schodů. Krása. Zapnu na těch schodech. Dobrý. Nějak se mne říká, že propadnu? Jo, tady bych mohl ještě pozbírat mrtvoly. Tady jedna měla být, ne? Jep. Děkuji. Přijel s tím autem? Ne, blbost. No, tady zpátky. Předpokládám, že ji asi pro ně asi jezd nemám. Co nahoře tady? Tady spíš čekám, že mlká čeká sebevražda. Máme něco tady vypadá, že možná je. Vajce. Nějaký dobroty. Pane Bachara, bych nespadl. Všechno? Asi jo. Taky možná něco mohlo být tam, hle, ne, na té střeše. Už hnedka dolů odsaď. Tady možná. Jo, tam je co, ještě proto vrátím. Vypadá dolů. Ne, tu chceš. Jo, to mám žabr blot. Dobrý. Tady je průchozí brdna, blbl, kontejner. Hopla. Jo, někdo tady jen. Zeberem a můžu odsaď nějak rychlejší. Rychlejší slíz dolů, přesto mám potřeba. Třeba. A třeba by to mohlo jít. Co zajímavého uvnitř?
musíš jenom to krajšnout. Já jsem probudil více, no. Teda nejde vřít, evidentně, ne? Je za rohem hnedka ještě má kamaráda. Létající ten. Soudek. Reven, kurs Reven, kurs Reven. Mapka, mám ještě někam zajet? Jo, to je 8 kousek od toho. Pozor otočit, já jsem tam. Nabouřen? To vypadá pěkně celkem. Jo, jo, tady. Tady nějak zabydlili chlapci. Karol se mnou chce mluvit. Ayrton, see how anxious Nasi was for your return? I told her you went to get the maps so that we'd know where to go next. A kolik busů, ne? Did you find them? Great. Sit near the Cornell and tell us more. We've all been anxious, really. Really. Okay. Vystřel tam teď. Běž, vystřel. Běž odsaď, od toho stolu. Šup. No, tam si dal, hej, vstávej. Běž si na místo. Tisko. Můžu přesunout a ty přejedou krát takhle. Kam já jsem na nohy kvůli tebe tady, vole. No, hele. Co mám tady udělat, kurň, jak se se mu promluv, ne? Halo, po řechu. Artyom, it's Dragoj. Have a seat. Have a seat? Aha. You got them. Great job, Artyom. Great job. The team got the maps. Idiot, get started with this. I'll join you later. No je to idiot, opravdu. We have the maps. Now we have to find a way out of this place. And that's the hard part. We need water for the Aurora and the crew, as you can see. Stepan, Duke, and Alyosha are done with dehydration already. We also need fuel. The local bandits have it all. I have already contacted their so-called Baron, but his terms proved to be unacceptable.
Guild told us where they get the water, but naturally, the well is guarded. The mirror gone to the place, and says we could infiltrate it stealthily. So, Artu, when you're ready, go rendezvous with Tamir. Your goal is to bring water to the Aurora. Failure is not an option. Good luck, Artyom. We are all counting on you. Crest, how's the weather? The storm seems to be over. I'll go back to the post. Perfect. Artyom, come here. And I know Cardium would come here, so. Artyom, while you were out, I finished making one more thing for the Tihar. The workbench is at your service. Co pak, že tam tento? Na zbraně, co? Kaž. What have you got, idiot? What can I say? We clearly didn't come automatický, automatický pneumatický systém. Sure seems so. The radiation levels are plotted in color. Tohle nem to asi nejde tam moc na dálku toho, ne? They even have the radiation level dynamics here. When is it from? A bit old. Well, let's hope the situation didn't deteriorate since then. Which maps have we got? Central Asia, Western Siberia, the Urals, the European part of the country. Aha, I see. No Far East. Weird. I see two options here. Either the Far East was out of the satellite center area, or somebody snatched all the maps of the East before us. Jo, tohle to má fuj. They still left plenty for us. A co? Where should we look, Colonel, sir? I'd forget about the large cities. They were priority targets. Still, good. A tady se nechám typického kalacha. Je, jsem se rozebral, kurňa. This place seems clean. Nah, no wonder. It's just a step. What if we go north? North, no good. See? There's a lot of fallout here. Should have gone milder after 20 years. Abych mohl dát místo toho něco. Když to bylo akorát vylepší, ale... This is going to take a while. Check this railroad out. It's most probably the one we're going to use to get out of here. Yes, it does look like the only way out for us now. And that is why we should study it in as much detail as we can. Větší účinnost tady, co? Kdo to je? Počkej, co to je? To je? Radiation's not too high either. Seems promising. Pušky nějaká. Yes, a large spot to the north. But the place itself looks clear. There is also some intact infrastructure. In any case, we should study our options. Are we not even going to consider other countries? Turkmenistan, Afghanistan, Pakistan? Yeah, right. Throw New Zealand. Ale zkoušíme tuhle cestu. It's not on the maps, by the way. Já bych si potřeboval vyrobit náboje, to jsou ty do té snipy. Do kalacha max, do snipy max. Kuličky jako záloha, dobrý. A takhle, dobrý. A vyzkoušíme tu pušku. Snipu. A kasy, hotový všechno může mít. Tadadá. No jo. Hrubé zadržení dechu v téhle hře. Nastavení, ovládání, klávesnice, zbraně. Mířek na bývr útok použít. Asi ne. Asi ne.
Tudum. No jo, nakážu vám mít na druhou stranu mapy samozřejmě, jak jinak. Kde jsem? Tam dole, takže stačí je tady rovně, skrz to jejich město. A pak ještě nahoru, jo. Víme, jestli projedu skrz město nebo ne? Ani nevím, jestli jsem tam byl nebo nebyl. Jdeme! Hele! Jo, tam jsem byl, to je... Tam to s tím majákem... No, asi? Nebo možná blíž jsem, já už nevím. Buďme. Uvidím. Je měru na cestě, jak... Nebudeme zadat, co tam sedělo. Teď jsem u toho, ne, že jo, mapa. Jep, to je ono, to je sem letr doprav. Ne, zbaglo, kurňa. Otravný bugy, kurňa. Jsem jen doprava někde, tady. Přednost v jízdě, jedu sám, mám přednost. Bych měl teoreticky... Už tady hraje hudba? Tam je co je? Ne, nemělo by o tom jaká nějaké. Tak, jsme na dálnici, 120, 130 vlastně jedem. Dar chlap. Mě střílíte, proč mě střílíte? Mám zastavit. Střílí po mně? Evidentně asi jo. Obě headshot, ale okej. Okay. Evidentně střílej po mně. A tam už bere nohy na ramena. To zdrneš, nechám tě žít. Všechno, tak jdem dál. No, to je hnízdo tamhle to. Okay. Počkej, tam bylo něco, nějaká oblížka něčeho. Ne, to nic. A dobře, nebaglo se to, super. To tam jsem vlastně už byl a vystřílel to, mám takový pocit. Jo, tady jsem už jel. Co chceš? Chci se někam lehnout.
A, vytlač toho slunice. Evidentně nějaký kamarádi. Vyhodně to chlapci nějak nerozdýchali. Co tady chceš tady zpět tou hlavou? Psí sklo, tady něco bylo vlevo. Aha, tady jde oběd? Moment, tady se nevejdu. Zprava. Tak jak vůbec jdu? Kde jsem teďka? To je tady... Nakřižovat se doleva. Ne, se baglo, se nevidím dopředu, kurně. Dobře, tak vystup. Nebo co jsem už byl taky, určitě. Stojí za mnou, ok, tě přejedu. A to zapomenu. Vlevo. Dobrý. Myslím, že jdu asi zpátky, ne? Jak jsem byl už. A jdu jinou běh. Co mám, ale což mám udělat, abych si mohl přečíst stánku. Mám namířeno do oázy, kde chci doplnit naše zásoby vody. Nejdříve se ale musím setkat s Damirem na určeném místě, které označil Gil. Děláme radost a nabagni se, dobrý. Je on? Takže. Majstkou čtyřkolku. Zabčenou. Are you ready? How are the guys doing with no water? While you were away, I scouted it out a bit. As you might suspect, we're approaching the spring through the back door. Gil says lots of people used to live in these caves. There was basically a real town. But then the geysers opened up and they all had to flee. Let's go! Kulečka? Well, the bridges are burnt now. Let's climb a bit higher to get a better look around. The cave isn't going anywhere. Bylo co? What's that? Stupid.
stupid bats. No to určitě nepůjdem, ne? Yeah. This place is totaled. When setting out, I kind of had hopes of finding something about my people, if not my relatives. But now I find out. And it hurts. Steady, steady. Aha, right at the entrance. Turn tak dlouho, no tam turn tak dlouho. Get ready, Artyom. Charge the torch, check the filters and other gear. I have this feeling, a vaguely unnerving one. Well, to hell with the feelings. Here, let me give you a boost. See a dumb thing. Bleh, vše posrali. Oh, wait. Artyom, masks on. Ne, jo, slyším. A se cí. Já musím podržet. Co nejdeš, můžu na dvěžím přestal nasadit? Pak není vidět, ale. Že tohle nevypadá úplně zdravě, ale... Oh, tu krásu s vás slechtý, oči. To bylo, mě střílil za ten vocas. To mě narval dozad, ty vole, to se spolu bojovník. Se narave dozad, mě střelí. Dík! Hodnej! Lepší, když tu braň jako tady necháš někde, někam zahodíš. Jsem byl já? Jsem já. Kde jsem teďka naroval? Sakra. Ty vole, co je sakra zbraň do hajzlu.
Kurňa, co to je za zbraň tohle? To zalepím vůbec, tečkem, ne? Ne, tečkem. Jsou tady gejzery, které hoří. To jako už tak zdemlovanou zbraň se mi většině zasekává. Jsem blízko a ani nevystřel! Kudně. Ty fakt, ty vezdem třikrát, čtyřikrát musím přebít. Vypadá to, že tady možná můžeme sundat masku. A to vypadá, že ještě někdo žije, ne? To jsou friendly? Že ne? Gil says the locals follow every word the oilmen say. So let's try to do it quietly. Without the unnecessary bloodshed. Okay. The slaves are innocent. Look, water. See that car? I'll move there and hide behind it. The gate is controlled from that tower. When you open it, I'll rush the car through and you leap atop the tank. Good luck. And try not to kill anyone but the oilmen, alright? Alright, alright, alright. I don't need to scar cut, evidently, you know? Že mě vidí. Tak mě vidí. Už ne. Jo, jo, pojď to čeknout. To je ono. Surfane přátelé, ne? Říkáš, že by mě přátelé přitom mě neviděl, kecal. Vymýšlím. Že mě vidíš? To byl laser přímo v hlavě a... What? No konečně. Pejsku. Nepokoj pejsci. Oh shit. Oh shit.
Tak potichu to úplně nešlo. A snažil jsem se. On střílí. Dobrý. No nezabíjet otroky, to je mi jasný. Otrok nejseš, veď. Jo, co to je, to je křivý jak... Tři jednou, dvakrát, třikrát do hlavy, nic. Že otrok? A se nevíš, půjde stříž, veď. To je se mnou. Kat ten vod, co způru střílí. Zivanova. Někdo nahoře jsou. Asi je stalo, akce úplně neproběhla v pořádku, ale jak jako, co se rád dělá, snažil jsem se. To je blbý, jo, ještě luchej. Aspoň jednou se umlátil, ne, hle. Otroka se nezabil žádný, hle. Určitě, můžu zjistit, kde se otvírá brána. Čas se opatrovejš. On skáče z 10 metrový vejšky a já skočím ze 3 metrů, jak jsem mrtvej. A takhle. Říkám velmi hodně, že mě zbudil. Když jsem byla zloven. Můžeme střílit teďka? Vypadni odsaď, tyjo. Ale jde nahoře, lup. Chytej, co? Tyjo, budeš tam furt strkat, kurňa. Ne!
kurka jedna. Chytej, už je mrtvý? Ty vole, cože? Když jsem se dal lékárničku, proč to hodil teďka? To jsi už dobrý, ocas. Já nám hodit toho dozoru, pak se dám lékárničku. A on tady hodí, to snad ne. Padneš už konečně, no. Kaž se. Nazdar. Zabil akorát. Přijde zprava po nás, nebo střílíte náš? Pojď vykoupni ještě jednou. To je vlastně nějak teleport vždycky, tyjo. Zaklekne a pak najednou se sníží o půl metru dolů. Moment, až se vyloutit, tak přijdu. Hello, my friend. Hello. Totally radical job you did there. All this rejoicing over mere water. Must say, the taste of rust in the morning already. My jsme byli ty zlí, my jsme vykradli. Zastřelili. Okrali o vodu. We showed them all right, didn't we? Yes, we did. The thing is, their army is in a massive raid now. This is just the Baron sending his regards. How many of them are there? 700, I think. Whoa. Yeah, we lucked out here. And we'd better not overstay our welcome. Taky tady mám zelený laser. Na zbraně. Five clicks at best. The dogs have fuel. Lots of it. A full tanker carriage on the rails. If we open gate quiet. Čím červený mají mají zelený. Jsi taky zelený. They shouldn't have many guards now. Can you guide our men? I can. Let's get to business then. Yermak, Crest, you prepare the Aurora. Finish filling the boiler with water and drain the car's tanks. Artyom, Damir, you get the most important part. Stealing that tank. Yes, sir. Good luck, gentlemen. Zase jdu krást? OK. Idiot! Tokarev! We're breaking camp, people! To už je půl jedný zpráva. Co do mě strkáš? Maybe we could still negotiate with him. I tried that already. No dice. He takes women as payment. OK, takže nějaký tank, jo, jinak časem. Jmenuji na Gild, by už na ně měli čekat baronovy pevnosti. Don't take dumb risks there. I need a live husband, not a dead hero. Artyom, the car's near the Aurora.
Ермак, you sure the pipes will hold? Yeah, we'll have to run them through the whole carriage. Чё вам-то, хлопцы? They should. Our pumps aren't that good. Can't build much. No. Kamže mám jít? No, osvobodit někoho? Jo, tu loď někde nějakou. A kde to bylo? Jo, to je ten otazník, podle mě, u té vody. Jo, bude podle mě. Jo, to je ono, 100%. Jo, okay, jak je tam? A co tady nahoře? Tam jsem byl taky nějak. Oj, čuně. Tady pod nos. Tady jsem nechal auto. Co chceš? I drank so much water. It's slashing in my belly now. Hezký. Mám auto. Yeah. Oběhnout. Otroku si nemůžu? Tak kdo to tady je? Rovně. Vlastně rovně, jak pokaž na tu křižovatku nějaký lodi doleva. Tere. Kdyby tady rádio jako ve Far Cry. Dobře. Píče. Jo, se stáčí dolů ta cesta. OK. Ne, já už vím, co to, jak to blbne. Když zavřu mapu a chci hnedka jet dopředu. To podle mě hodí tak nahoru mě. Počkej, až to zavře, až to odloží mapu a pak pravě dopředu. Tak jdeme osvobodit. To je ta křižovatka doleva. Už, evidentně jo. Opust. Tak to střílíš, do betku. Bolí. Mě teda měl by jeden. Aha, počkej. Je to nebude. Utvo, cože? Oho, společná nějaký díry, ok, dej si medic. Já nemám medic, tak to je docela zrada. Co se mě doprve doplnit ještě do hajzla. Jo, co to? Tady, co to je? To jsou skoro pro nebo skluzavka. Ty kráso, tak to je prasárna. Jak jsou udělaný tady schody.
A jenom lezu na schory a... A sam do sebe hned. On sebe neskouzne. Co za tu. Alan. Třebu tady sebrat. Sebrano najít z tebe nějaký ten workbench. Jak se tady tomu nadává. Navrábění věcí. Třeba bych si vyrobit mediky. Jak si nemám žádný už. Takže to je taková postel. A mohl by tady být někde kurník, ne? Právě, že asi ne. Jsem kde teďka, na ty křižovatce, jo. Tady musím si jít a nechat se zabít. Když jsem se nedoplnil Ameriky. Ja, viditelnost dobrá. Počkejte, je tohle ta loď? Jo, jo. Jsi mě přijel trošku. Pará je Sendure ze správně. Teda asi prvně nebude nikdo. Hlavníma dveřma. I. Musíme, co to udělá. Nic, jasně. Vpravo to nevypadá, vpravo vypadá, že by to mohlo jít. Hej, hej, co se mnou? Já hledám nahoře, mě tady dole.
Tohle budu hodnej. Ne, jsem nechtěl. To jsem chtěl. Já tady jsem přišel. A mám chytr nahoru evidentně. Tak já se mu uvidím, kde bude světlo, kde nebude. Tak mohl být tady vždycky schovaný. Já si můžu zabít všechny, ne? This fucking heat. The bastards hardly move and we will be held responsible for not training them up. So, you think the payout this time will be worse than the last year? Nic tam. To se zase za odraz. CVčko jo, takhle. Prošli náboje úplně? Aha, ok. Jaký zastraný to AKčka. Tyhle vedle jo. Dost. Jsem ukrát hodně s tím, ty. Ty mrcho. Já se můžu hnout, zrada. To vlastně bylo hezký, jsem se bloknul do židličku. A mrtvý. Já mám medic. Tady si myslím, že dalo udělat ten, no. Myslím, že dalo byl workbench, ne, tady v té místnosti. Zrada, zrada. To jsem teďka nevím. Jdeme zpátky tady. Je tady dole jsem, ne? Jsem zabil? Jo. Když zabijete nemusím. Jdi tady projít nahoru. Zasnout a projít. That's no good.
Dun, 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 dun. Hey, is that fuck? What was that? That noise? Ah, man. I'd sure like something to chew on right about now. Listen to that, people. Let's see what the fuck all that was about. What's that shit? Yo, man! Hey! Did you find something? Why didn't you answer, man? Something stings! It's been there for fucking ever! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! There's the bitch out there! Everything's going to shit! What's up there, people? Čo to ješ tú hlavu vypinúť, to je s panom? Co máš tú hlavu mezi nohama? Jsi někam lehnout. To je to bod do hlavy. Kvrnitě ne, no. Konečně. Dva výstřely. Absolutní hovno vidět, tam je do prdele. Jasně. No já vzru ty meriky nějaký. Konečně. To potřebuji nabít. Jsi pryč? Neseš. A tohle je dobrý. To jednou ránou, jo, okej. Okay. Jsme čekali, že jsem na jednu ránu. Ne, co ten medic, já to bych zaboj střílený. Tak možná ani nemusím zabíjet tady ty. Víme, no. Já nevím, jestli tam dá půjde. Já nevím, kam mám jít teďka vůbec. Já mám vlastně osvobodit ty týpky. Že budu muset stejně zabít. Teda osvobodit ty otroky, nebo co tam jsou. What? Co jsi? Kam to doprodalo udělal? Jste vyhozený? Není to vyhozený. Je to vyhozený, už je teďka zase nahazu zpátky. Což mi to nahodilo sem takhle. Tak nevidím nic. Já on se furt teleportí do prdě, jak zase. No to je poctím, to je to. Takže prdel. Se dá mířit aspoň tady přes to. To bylo střelá několika do hlavy, kůrně. Křivý. Ne, rozvícuj. Thank you.
Sarvon, já mrtvej. Ano, ta druhá šla do hlavy, ale ta jiná ne. Hm, tak tyhle šla taky do hlavy? Dobře. Křivý jakačko. Poslední chvilecký uhne. Je furt někdo v tom notilový straně. Ale je. Já ti dám boys. Či někdo? Kdyby ne? Kdyby ne? To ještě je. Já jsem už velký zrada. Tak dlouho se to dalo proběhnout bez ajce. Pozdě. Tak už pozbíráme tady. Moje hezký ho to zavřený. Okay. Medic, nech si ho. Dead? Jo. Se vzdává. Tebe nic. Akorát tohle to náboje, to se hodí. Tady se dalo něco, nebo jsem, co tady bylo něco? Dvakrát na sebrání, ne? To bylo to jedno, jak jsem sebral? Asi jo. No, dobřík. Beru, všechno beru. Se dá si na druhou stranu, protože bych to dělal. No a nevím, jak mám jí, takže ještě možná bude správný směr. Jo, to vypadá, že mám zase na druhou stranu.
Tu pak je, tu tež, teď půjde zem. Chci lehnout. Mu se tam nějak líbí. Nebude jsem přišel přece. Zrada? Prosovit zpátky. Skočím, už nevlezu, tyjo. Tady mám něco, určitě tady mám okraj něco pustit, ne? Tady nějaká kontrolní místnost. Nebo ne? Vede nahoru, tam jsem sice byl, ale už. Tady možná očky, jo. Nebo ne? Tak já tak vodím pojistky, jo. Čemu mi to bude? Ničemu. Kdyby to dělal potichu, tak by to asi možná šlo, že tady dole za roh. Tak vlastně by mě vybíhali? Ne, já jsem taky byl. Tak já nevím. Teho to víte všechno. Se mi nezdá, co tady chceš. Ten spíš, tam se nevejdeš. Počkej, když si lehnou někam, neutravuj. Pokud si nic, to bude asi všechno. Já si ještě nějak osvobodím ty otroky. Evidentně asi ne. Nějaký návrh někdo? Pokud tu někdo je? Ty vole. Tak já nevím teda, tak asi nic, to asi všechno tady. Dolu skákat radši nebudu, protože dolu skočím do mrtvej, určitě, nebo ne? To tam to jde odevřít někde. Tady. Ne. Tady 100% někde musíme odevřít vrata. Tady dole tam je ty hlavní. Ale kde? To absolutně nevím. Pozor, vypnu. Jsem byl teďka. Tak já nevím teda. Co tohle? Co tohle? Co tohle? Co tohle?
Jej! Nějaká páčka. Tak pojďme vyběhni, je to všechno čistý, co tady je. Značka východ. Jej! Jej, čiby. A ty otroky nějak neosvobodili moc? Evidentně asi ne. To teda vzať možná někde? Jo, možná. Jsem zpátky, ne? Jo, jsem zpátky. Já jsem úplně na druhé straně. Ty. Jak jsem to takhle obešel? Počkej. Řídící místnost, jasně. Tam na konci byl ten východ. Čekajte, tady není žádný na vysunutí, žádná páčka. Tamhle. Na otevření klecí. Takhle na druhé straně. Ne. No to kone, nevím, jako si odsaď vypadnu. Tady držu do zlou. Jenom páčku se mnou ještě, dál. Je východ. Má otevřený tady ten. Tak jdem. Evidentně odsaď můžu vypadnout tudy, akorát nevím, kdo vůbec skončím tady. Po ně nejdu. Poschodí dolů. Jo, tady se tady vrátím zpátky, jak jsem byl. Tohle bude, jo, tudy jsem přišel. No jo, už si to vzpomínám. A zajímavý tedy jako, že nějak ty otroky nemohou osvobodit nebo co? Vážně. Přičně třeba nějak mám, jenom jsem na to nepřišel. Kapci se odsaď dostanou sami, ne? Budou muset. Já myslím, že bude vřít nějak ty hlavní vrata. No, evidentně. Nevím, asi hotový. Já prostě smůlu, měl by říct, kde se to otvírá. Ne, to nemám hotový, to nemám, protože to by ta lepka zmizela z toho. Ale kam tady mám jako jít? Co? Mě to vadí, že to nejde. Kurňa. Já jsem pobíhal strašně dlouho. Něco bejt, neříkej, že ne. Co je tady? Jo, jsem se zkrátil cestu. Nahoru?
Že tady nic není, ty jo. O, pojď ven, jsi volný, jsi volný. Koblil jsem tady dlouho, jak? To jo. No tady potřebu bude vřít tady někde, ale tohle, kde se otvírá, zapíná, jsem nic neškrnul, páčku, někde nic. Kurně. Do toho to i nemám. To by tam nebyla furt ta červená lepka. Probinu ještě jednou naposledy. No tady to je pěkně debilně všechno takový schovaný, tak nějaký malý páčky, které nejsou ani vidět nikde. No tak nic není. To možná tím, že jsem všechny zabil, no. Taky možný. Taky nic, strana, že by něco mělo být, ale... Já tady zasnu, to já mi prdu. Nebo to bylo ono? Ty vole, tady je páka. Já jsem tak jak jako neviditelný, malý, neviditelný kurňa. Já prostě půl hodiny pobíhám, hledám páku, tyjo. Jo, chlapci, už jste pryč, dobrý, poděkujte mi. Taky mohli říct, kde je ta páčka, kurňa, ne? Páka. Jo. Pink, je to splněný, už tam na tom nesvítí ta červená lapka, nebo svítí, kurňa, nevím. Světla není vidět. Pořád tady je černá lepka, ale vysvobodil jsem je, ale... Vyběhly, jsou otevřené dveře, uvidím teďka. Řekl je Freedom, Freedom, tak asi jo. Doufám. No, furt tam je červená lepka, ale... Pořád červená lepka tam ještě je, ale... A už hořvali Freedom, Freedom. To tady běl nějak moc dlouho. Já vím. Až moc dlouho. Příliš dlouho. Ještě se podívám jednou, jestli vyběhl nebo co tam dělají. Ty okurky. A hra je tady hudba, to ještě podle mě nebude všechno hotový. Pro mě ještě musím nevřít tady ty vrata, hlavní ne? Nebo jsou otevřený? Ukaž. Ne, nejsou, to je zařvali, ale oni zdrhli, nejsou tady. Kudy zdrhli? Freedom. Jsou pryč? Tak jsi hotový. Skočím dolů, kde se asi to nedá vlíst, veď? Oh shit.
Oh. Aj, aj. Já tady chtěl skočit, že se nemohnou ten moment. Ten tě couvnul dozadu skočit, ale jak jsi se sami něco odrazil? Tak vím, že jdou se najít. Je to skončilo teda. Tady jsou osvobozený, jsou, dobrý. A vypadne moc seď. Žele Freedom, Freedom, tak je to dobrý. Co tenhle taky zmizel? Ten nezmizel, nevím, tomu se tady dost líbí, prdím na něj. Už mě tady nebaví, ať vypadnou, ale vypadnou. Kdo tam má auto? To je správná strana. Jde jo? Ze správné strany, nakonec. Co tady dole, je tam něco? Nebo tu nic není. Takže asi nic. Tak jo, kam mám jít vůbec? Zpět. Vrátit se zpět a doleva. A bude ještě rovně, to můžu projet tam. Taky tam něco je. Abych kurně ten workbench je doleva. Tady je rovně, nebo doprava, veď? Jo, tady je rovně něco je. To byl workbench jeden. Ne, zapomněl zase. Nemačka hnedka pod tím jízdu dopředu. Jak by to nadspal někam do střechy. Co pak tady je? Asi friendly nebudou. Čuňujeme tady se prdí pod nos pes. Jsi udělal někomu špatně? Je tak nějak vybraný a půl. Někdo mi to tady vyzobal. Tu tam je. Co tu děláš? Ty vole, zasekaná zbraň. Co to mi hážeš? Mě tu hlavu. To bylo.
Vylezme tu trojku. Jo, to nám náboje, tak trojku nebere. Zbraň vůbec nevydrží. Jo, to jsem já. Podnos, Pipino, fuj tebio, ty jsi čuňák, ty vole. Báááá, to se nám nechal, ty vole, to je hrozný. Ty máš pěkně jenovatý. Friendly? Evidentně ne. Ty železo byl přímo na tobě, ale železo nefunguje, koukám. Čemu tam pak je? To je všichni, ne? Zašli jste si, chlapci, jo? Zapomeňte na to. Nic, tak jdem nahoru. Nic, to nic. Se povede. Ty, to jsem si netušil, tady byl zároveň schovaný mrtvý nějaký. Prvnou sporek. Mrchal jsem tě nevšim. Já mám lékárničku, já nevím.
Tu za mnou? No to je pobíhaj hladě. Že foregrip na zbraně ještě nemám, ne? Tak nějak vybím baterka, nejtě nabitá, proč teda tak nějak blbne? Jako vystřelím z toho pár střel a už to AKčko nějaký zasekaný, špinavý, přitom nikdo neválím. Flash. To nevidím. Ne. No. Co dáme to? Ne, to není, to je. Rozbitý nějaký ten. Nějaký stýčer se kanej. No. Někdo pobíhá, ale. Peru. Peru. Mám rovenč, yes! Konečně! Jo, vedle karniči. Je, já jsem si jim poprdel po chlupech. Dobrý. No, tak no, hlavně potřebuji udělat tohleto. Jej, čistěj to všechno. A tady dám asi jinou zbraň tady. Jo, tady nemůžu mít, můžu mít až na tom. Ještě nějaká lepší, jo. Tak si nasaď. Ještě lepší zásobník. Zase už dnešního vidění, že by? Už nebo takhle zmazaný by to mě. Jo. Ještě vyčistit. Co náboje, těch mám dost. OK. Bylo? Asi všechno. Já můžu prospat do rána, to se mi nechce úplně. Je vždy nejlepší, ale... Ale jo, pojď do dne. Zabijám to s tou baterkou. Tadá!
co ať ven, tady možná by mohlo být, je tu zkratka, no. Něco na sebrání, paráda. To je, bo! Pojď pryč, pavouku. OK, tak jsme se... Sru nebouchaj, ok. Vrátit se doprava. Ok. Jedem. Co? Kde? Aha, jsem se přejel, jaký je pocit. Jo, tady jsou. Nemůžu vystoupit. Jo, tady mám nabrat tu auto, je. Try to take their guards down quietly and get into the gate. If quiet does not work out, we will at least distract them while you get into the underground. Let's go. We'll walk with you. Then? Obey the Manai by Lair. Obey the Baron. They're afraid, that's all. Okay, nezabíjet místní, jak poznám místní? Ze všichni, ne? Who was right about the locals? Here, this place. They're just kids, and all have been under brainwashing for ages. So we probably should take pity on them. Pokusím se. So agreed? Well, let's do this.
Je to tady? Mám vít? Ne, ne, jo, vlastně. Půjde povůčen. Co to bylo mít? Nemůžu tak to? Evidentně ne. Shit. Ahoj, já friendly. A nebijek na víječku. Nikdo nebije na víječku. On tam dole byl ještě jeden, nebo taky musel spadnout dolů od cesty. Zrada. No use. Nobody go. Nobody food. All day here. You suck. Better go hunt, find some food, make slave, more use that way. You said right, completely. Very right. Já potřebuji teda vidět, abych viděl, jak kdy se dá sníknout. Počkej, kam tady mám? Já myslím, že vlastně je v kem.
Klikáme. Cože mám dělat vůbec tady? Musíte jen fotovat základ a otevřít bránu, aby se kresmul. Ano, co jsem základ? Aha, jo. Otevří bránu teda. OK. Barba, než jsem to zobrazil. Kibo? Kabo? Kde? Amo? Asi jo. Dobře, no tak počkej, jak to budou potřebovat otevřít tuhletu? Absolutně nevím. No tenhle kabel? No tenhle kabel. Já potřebuji tam za kabel, ok. Už to vidím. Gentlemen, surely you're not seriously intending to attack our fortress. I do respect your courage, but simply throwing your lives away, such a waste. Who is in charge between you two? Come up here. We have things to discuss. Just you listen to that bastard talk. A complete apostle face. And we did throw a wretched into his plans big time. Put your gun down and come up. Otherwise, we'll have a pointless bloodbath on our heads. Agree now. Just do it. Kuel? Open the gate and let our guests in. I have a bullet down already. I have a plan. Unless you really ask for it. I don't like this, but there is no other way. If we don't get out of this desert, we're as good as dead. What the fuck are you saying? Good luck, Artyom. The deal goes down, well, I'll do what you get over here. Go around them stinkers and just get to the next floor. There's too many of them to count. Let's see, yo. Tak já to tady uložím. A pokračování bude zase příště. Stačilo, díky za sledování. A se u dalšího pokračování metra.